Dnešní bývám za sebou, ještě si tady dám 2-3 sprinty na té vyvýšenině, ono to jde krásně dolů, takže ty sprinty dají hodně zabrat a vidíte sami, že dneska mám dost, ale z jednoho jiného důvodu. Udělal jsem to za 15 minut kratší, 15 minut, stejný oválek s mými přestávkama, to když jsem se nevykecával, a je to super. Po ránu tělo teďka cítím, že dobrý. Ještě v té stravě se blíž potom vyjádřím na fóru. Dneska budu mít ještě takovou diskuzi, pokud to půjde, s Petrem Vanišem ve fitku. To víte, profesionální rady a takové rady jsou nezaplacení. Ano, asi není jak vám ukázat ty sprinty, ale aspoň ukážu, že fakticky to je do kopce tady hodně. Tam asi nevidíte, jde z kopce. A když si hodím věci, zkusím 2-3 ty sprinty do toho kopce. Na druhou stranu to je takový kusávání, spíš odpočinek. A uvidíme, no, určitě 2-3 určitě, protože to tělo chci ještě trochu zapojit více na to spalování. A tady to není, kdyby to natočil, no, zítra půjdeme ve dvojku běhat. A půjdeme právě, ona nejde vidět, tam jak je Malešická spalovna, asi nevidíte, tak tam jsou kije. Tam se suprově právě běhá, je tam příjemně, je to další ten okruh, je to delší asi o jednou tolik, jako to jsou okruhy, které se dají měnit, jasně, jako jo. No, takže si tu dáme pár sprintů a uvidím, no, tak jo. Tak na tréninku se uvidíme. Tak zatím, mějte se, hoši. Čus.